tak ona zase víš co, hodně je dá, tak je tam velký šupák, to zase nastavíme. Takže tu ideu, že bychom někdy chtěli takovou lokomotivu postavit, jsme s bratrem měli už asi před 15 rokama, nicméně tehdy jsme neměli ani prostředky, ani možnosti. Ani bychom to nedokázali, ale díky tomu, že jsme před 8 rokama založili dílnu, která se zabývá restaurováním parních strojů a vůbec staré techniky, tak jsme nazběli ty zkušenosti a kontakty a spolu s kotlárnama v Kolíně jsme založili jakoby dceřinou společnost, tu první kolínskou lokomotivní, která teda kromě toho, že opravuje historické parní lokomotivy, tak vyprodukovala první kus. Je to vlastně první parní lokomotiva vyrobená v Česku. Je to replika původní konstrukce německé Ornstein Koppel z Berlína. Ta původní konstrukce je určená a byla vyvíjená pro vlastně vojenské polní dráhy, což měly uplatnění vlastně hlavně na té západní frontě za první světové války. Zvolili jsme ji z několika důvodů, jednak se nám ta mašinka líbila a jednak ta firma Ornstein Koppel už v těch 20. letech přešla k něčemu, čemu bychom dneska řekli typizace dílů, takže ty jednotlivé odlitky, modely na ty odlitky jsou využitelné pro různě velké lokomotivy o různým výkonu, o různým počtu náprav a tak dál. Což z pohledu toho, že cílem tohoto projektu je mít možnost nabídnout tuhletu repliku jako zakázkovou výrobu pro potenciální turistické dráhy, spolky a podobně, je zajímavý, protože nejsme potom vázáni jenom tady na tuhletu velikost 40 koní, ale jsme schopni se stejnýma odlitkama vyrobit mašinku od 20 třeba do 50 koní na různý rozchody a s různýma počtama náprav. My dlouhodobě nějakým způsobem spolupracujeme s Národním technickým muzeem, respektive hlavně s jeho složkou toho průmyslového muzea, s inženýrem Palasem, který tady dneska tu lokomotivu i obsluhuje, což je ředitel toho průmyslového muzea. A díky té dlouhodobé spolupráci jsme zvažovali, kde to odprezentovat veřejnosti. No a vzhledem k tomu, že Národní technický muzeum sídlí v Praze, je to dobrá lokalita, je tady k dispozici, jsou tady ty koleje, které tady mají vybudované, tak jsme to zvolili jako vhodný prostor. Lokomotivka je tady vlastně ode dneška do úterý do 28. a v rámci návštěvy muzea se s tím zájemci mohou i svést.